Byl jednou jeden provazolezec, který miloval to, co dělal. A ještě raději tím, co dělal, bavil lidi. Jednoho dne za ním přišel principál cirkusu a zeptal se ho, zda by bylo možné zvětšit výšku a délku lana, že by to přilákalo 23x více diváků a on by měl více peněz ze vstupného. Provazolezec se zeptal svých kolegů z cirkusu, zda si myslí, že to dokáže. A všichni mu hromadně řekli, ano, dokážeš, máme v tebe tu největší důvěru. Představení bylo vyprodané a provazolezec s mírnou nervozitou přišel tam i zpět. A publikum mu tleskalo ve stoje několik minut. Po tomto úspěchu za provazolezcem opět přišel principál a zeptal se ho, co kdybychom natáhli lana mezi dvěma vodopády. Pozvali všechny lidi z města a televizi. Jistě by nám to udělalo velkou reklamu a vydělali bychom velký balík peněz. Provazolezec si dal chvíli na rozmyšlenou a tak se šel zeptat svých kolegů, co si o tom myslí, zda to podle nich zvládne. Všichni opět jednohlasně vyjádřili provazolezci svoji podporu s tím, že to zvládne a že mu bezmezně v tomto věří. Provazolezec za toho největšího potlesku v životě stoupil na lano a přešel tam i zpět, bez větších problémů. A tak poté následoval ještě větší potlesk. Ale provazolezec si vyžádal klid a řekl, děkuji všem za podporu, a to hlavně mým kolegům z cirkusu, kteří mi vždy bezmezně věřili. A proto bych chtěl udělat ještě jeden kousek. A to přejet na lanu, tam a zpět na trakaři, se zavázanýma očima. A vzhledem k tomu, že mi moji kolegové bezmezně věří, poprosil bych jednoho z nich, aby si do toho trakaře sedl. Provazolezec čeká na odpověď, ale nikdo se nepřihlásil.